Zdravím vás, přátelé, a dneska to bude video skuter nebo BMI. Takže 3 šedé lehké, tail whip asi 5 minut, 3 šedé na kole trošku těžší, no a one foot, dobrý polety. Takže dneska jsem si zkusil jak kolo, tak koloběžku a řeknu vám, asi po 10 minutách jsem zvládal to, co zvládám na kole. Takže koloběžka je pro takový slabší a asi ty, co neunesou kolo. Říkám, vy se jezdíte na koloběžce, zkuste si kolo, pak zkuste jezdit na koloběžce, je to nuda. Takže přátelé, nevýhoda koloběžek je ta, že to musíte furt opravovat. Že kluci? Jo. Opravujete to furt? Jo. To proč na tom jezdíte? Není to nejlepší kolo? Já nevím, mám taky kolo, ale jo. No tak jezdí na kola, to se zahoď. No a teď něco ke kolu. Nevím, já svoje kolo teď nemám, ale mám tohle kolo půjčené. Má ho typek už 10-15 let a nikdy nic neopravoval.